Ano, toto video už jsem jednou dělal, ale bylo to moje první video ze série Kdo to je a spousta věcí v něm chyběla. Proto vám teď přináším jeho remake, vylepšenou verzi k speciálu za 2000 odběratelů, za které vám moc děkuji. Tentokrát vám ukážu tuto hybridní predátorku v celé její kráse a síle. Indominus Rex byla hybridní dinosaurus a sloužila jako jeden ze dvou hlavních antagonistů jurského světa vedle Vicka Hoskinse. Hlavní antagonista seriálu Jurský svět křídový kemp od Netflixu, konkrétně vedlejší antagonista první série a posmrtný antagonista následujících sérií a posmrtný antagonista ve filmu Jurský svět Zánik říše. Ve prvním filmu Jurský svět měla být nejnovější atrakcí, která měla být do parku přidána kvůli vyšším ziskům. Hybrid vznikl úpravou genomu Tyrannosaura rexe a z DNA různých jiných teropodů. Byla zde také DNA moderních zvířat, jako jsou sépie, rosnička a zmije. Jako základní genom pro hybrida byl použit genom Tyrannosaura rexe. Díky němu měla Indominus Rex neuvěřitelně silný zkus, kterým dokázala rozdrtit neprůstřelné sklo. DNA Velociraptora byla přidána pro vysokou úroveň inteligence a schopnost plánovat a rozhodovat se. DNA Giganotosaura byla přidána pro velké rozměry Indomina. Bylo zmíněno, že Indominus Rex by byla v dospělosti větší než T-Rex, včetně tvaru hlavy v některých částech z Giganotosaura. Geny z těchto teropodů byly přidány, aby fungovaly jako biologická forma brnění, která absorbovala většinu příchozích útoků. DNA Deinosucha byla přidána k vytvoření krokodýlích zubů Indomina, které sloužily k uchopení protivníků. DNA Therizinosaura dodala přítomnost dlouhých předních končetin se silnými drápy. DNA sépie měly Indominovi pomoci vydržet zrychlený růst, ale také mu přidali chromatoforové buňky v kůži, aby mohla měnit barvu a strukturu kůže jako sépie. DNA rosničky byla přidána proto, aby se Indominus přizpůsobila tropickému podnebí ostrova Isla Nublar, ale místo toho přidala zvířeti schopnost odstranit její tepelnou stopu, což zmátlo většinu infračervených kamer založených na teple. A konečně DNA zmije jí přidala speciální dutiny v lebce, které jí umožňovaly infračervené vidění, což jí pomáhalo vidět teplo vycházející z kořisti v tmavých oblastech. Zmíněná DNA jí také poskytla schopnost otevřít čelisti do šířky jako zmije, konkrétněji asi na 90 stupňů. Hybrid se může pohybovat rychlostí až 48 km za hodinu, když je uzavřen ve svém výběhu a jejich samotný řev dosahuje 140 až 160 decibelů, což může konkurovat zvukům startu a přistání letadla Boeing 747. Indominus Rex měla po celém těle špičaté osteodermy a rohy nad očními důlky, což byly znaky, které pocházely z DNA různých abelisaurů použitých při její tvorbě. Její osteodermy byly extrémně odolné, dokázaly odolat palbě z miniganu M134 a dokonce i nepřímému zásahu z raketometu AT-4. Měla také dobře vyvinuté přední kočetiny z DNA Therizinosaura. Vykazovala obrovskou fyzickou sílu, dokázala snadno porazit Brachiosaura a dokonce ohýbat ocelové nosníky. Byla schopná měnit barvu z DNA sépie, která byla použita při její tvorbě, což sloužilo jako maskování při lovu a také to pomohlo kříženci rychle růst. Indominus Rex měla také něco, co vypadalo jako protopeří vyrůstající z několika částí jejího těla, konkrétně z hlavy a předních končetin. Zuby Indomina pocházely z DNA Deinosucha, což vysvětluje, proč jsou zuby odhalené jako u krokodýla. Kvůli této trochu nestabilitě byly její zuby různě velké, často vyčnívaly v nepřirozených úhlech a mnohé byly zlomené. Indominus Rex měla celkem 74 zubů. Stejně jako všichni ostatní teropodi a také téměř všichni žraloci, i Indominus své zuby neustále vyměňuje. Dalším rysem, který pocházel z přítomnosti Tyrannosaura v jejím genofondu, byla masivně silná síla zkusu, kterou dokázala rozdrtit i neprůstřelnou gyrosféru nebo zlomit vaz Ankylosaurovi. Její velká velikost je připisována Giganotosaurovi. Je zajímavé, že Indominus Rex mohla v dospělosti dosáhnout délky 15,2 metrů.
Ve skutečnosti měla dosáhnout 16,9 metrů, protože vyrostla více, než se očekávalo. DNA rostničky, která jí měla pomoci přizpůsobit se klimatu ostrova Isla Nublar, umožnila odstranit vlastní tepelnou stopu. Hybrid také dokázal rozpoznat tepelné stopy ostatních, a to díky DNA zmí. Hadí DNA mohla být také důvodem, proč dokázala otevřít čelisti více než kterýkoliv z klonovaných teropodů společnosti InGen. A konečně DNA z Velociraptora použitá při tvorbě Indomina jí poskytla vysokou úroveň inteligence a také schopnost komunikovat s Velociraptory. Dobrým příkladem její inteligence je plán přimět lidi, kteří ji pozorovali ve výběhu, aby si mysleli, že utekla, a její schopnost pamatovat si, kam jí tvůrci vložili sledovací implantát. Ačkoliv loví pro potravu, bylo prokázáno, že zabíjí hlavně pro zábavu. Tento jedinec se také dopouštěl kanibalismu, neboť zabila a snědla svého vlastního sourozence, což byla první věc, kterou udělala hned po vylíhnutí. Jelikož však Indominus Rex, která tyto vlastnosti vykazovala, měla drsnou výchovu, nemusí být toto chování přirozené. Kanibalismus mohl pocházet buď z DNA Majungasaura nebo z DNA T-Rexe, případně z obou, protože oba teropodi mají fosilní důkazy kanibalismu. Ačkoliv drsná výchova naznačuje, že by se mohlo jednat o nějakou duševní chorobu pozorovanou u tohoto jedince. Indominus Rex vykazuje samotářský lovecký styl, který se vyznačuje nedostatkem koordinace s jedinci stejného druhu během predačních akcí. Pozoruhodné je, že Indominus Rex byla pozorována při nadbytečném zabíjení, kdy zabíjela kořist, aniž by ji vždy snědla, což naznačuje, že její predátorské chování může být vedeno jinými motivy než pouhou obživou. Tento jev by mohl svědčit o sportovní nebo průzkumném zabíjení, kdy jedinec získává uspokojení nebo stimulaci ze samotného lovu, nikoli pouze pro účely výživy. Bylo pozorováno setkání mezi Indominusem Rexem a Thorem. Zpočátku se oba teropodi pustili do krátkého intenzivního souboje pohledů, který se vyznačoval vzájemným vizuálním hodnocením a pozorováním. Indominus Rex však náhle zaútočila na plot ohrady, kde se nacházel Toro, a začala strhávat kovové mříže za hlasitého řevu. Tento náhlý projev agrese a síly pravděpodobně přiměl Thora k útěku, protože byl výrazně menší než Indominus Rex. Indominus vykazuje pokročilé schopnosti řešení problémů a strategického myšlení, což dokazuje její schopnost používat taktiku nalákej a přepadni, kdy záměrně láká potenciální kořist, včetně lidí, do určitých oblastí, kde je využívá nebo likviduje. Toto chování doplňuje její klamavá inteligence, příkladem je její schopnost předstírat útěk z výběhu a odstranit sledovací zařízení, čímž se vyhne detekci a sledování. Indominus Rex navíc prokázala působivou přizpůsobivost díky své schopnosti využívat maskování, kdy mění zbarvení své kůže tak, aby dokonale splynula s okolím, a nabývá nazelenalého odstínu, který usnadňuje utajení a překvapivé útoky na nic netušící protivníky. Tyto schopnosti v kombinaci s fyzickou zdatností dělají z Indominuse Rexe hrozivého predátora, který dokáže svou kořist přelstít a přechytračit. Po setkání se smečkou Velociraptorů navazala Indominus Rex, která měla ve svém genetické výbavě DNA Velociraptorů se skupinou určitou formou komunikace. Úspěšně komunikovala s Velociraptory, převzala roli alfy a navedla je, aby se zaměřili na lidi. Nicméně členka skupiny Blue později prokázala lojalitu svému původnímu alfu členovi, Owenovi, a odmítla se podřídit nadvládě Indominuse Rexe. Tento akt vzdoru vyvolala agresivní reakci Indominuse Rexe, která na Blue zaútočila a způsobila jí bezvědomí. Zbývající členové smečky Velociraptorů, vedené touhou po pomstě a ochraně svého vůdce Owena, se Indominusovi Rexovi pomstili. Tato konfrontace Indominuse Rexe ještě více rozzuřila a ukázala její schopnost složitých sociálních interakcí, komunikace a emočních reakcí, jako je hněv a prosazování dominance. Hlavní vědec společnosti InGen Dr. Henry Wu byl fascinován možností vytvářet zcela nové druhy míchání genů od chvíle, kdy se dozvěděl, že zařazení žabí DNA dalo dinosaurům schopnost měnit pohlaví. 21. května 1997 vytvořil hybridní rostlinu
5. dubna 2009 byl vytvořen další hybrid. Po letech od otevření byl úspěch jurského světa v roce 2011 na rozdíl od předchozích let provozu nižší. 4. dubna 2012 se Simon Masrani zúčastnil schůze, na které si představenstvo jeho společnosti jednomyslně přálo novou atrakci pro jurský svět, která by uspokojila investory. Poté, co se Simon dostal z jednání, poslal e-mailem doktoru Henrymu Wuovi svůj souhlas s vytvořením nového druhu. Výsledkem byl geneticky modifikovaný hybrid několika rodů dinosaurů a moderních zvířat. Vývoj hybrida začal v roce 2012 v Hemodově laboratoři pro tvorbu někdy po schůzi správní rady. Masranimu nebylo známo, že dr. Henry Wu, tvůrce hybridu, se dohodl s velitelem bezpečnosti divize Weissem Hoskincem na její vyzbrojení v rámci velkolepého plánu, podle něhož měli být dinosauři využíváni při vojenských operacích a mnoho tvorů použitých při její tvorbě držel v tajnosti. Po oznámení Simona Masraniho o vytvoření genetického hybridu, nyní pojmenovaného Indominus Rex, prudce vzrostl online prodej vstuperek na jurský svět. Dva Indominové měli být chováni ve vlastním výběhu, který měl stěny vysoké 12 metrů. S tím se počítalo i pro případ, že by jeden z nich zahynul. Starší Indominus však snědl svého vlastního sourozence a napadl i pracovníky svého výběhu. 3 týdny před otevřením jejího výběhu pro veřejnost navštívil výběh Simon Masrani, který tak nemohl učinit po mnoho měsíců, protože ho bylo potřeba na několika setkání a akcích. V době jeho návštěvy byl jediný Indominus stále nedospělý a měřil pouze 6 metrů na výšku a 15,15 metrů na délku. Naštěstí byla větší, než se očekávalo. Simon řekl Claire, aby se poradila s Owenem Gradym, zda by neměl zájem vzít práci, která by vyžadovala kontrolu výběhu kvůli případným zranitelnostem poté, co viděl její pokus o rozbití skla ve výhledkové plošině. Ještě téhož dne se Indominovi díky žabí DNA podařilo vyhnout se tomu, aby její teplotu zachytily termokamery a zanechala na stěně stopy po drápech, aby si mysleli, že je schopna přelézt stěnu výběhu. Když Owen Grady, správce výběhu Nicholas a pracovník Nick přišli poškozený výběh prozkoumat, hybrid je přepadl, jakmile se dozvěděli, že je stále ve výběhu a udělala si přitom z Nicka rychlou potravu. Když utíkali, podařilo se jí prorazit dveře, protože nebyly úplně zavřené. Konečně volná, dokázala Nicholase odhalit a sežrat, ale Owen se jí těsně vyhnul tím, že se ukryl pod autem a pak přeřízl palivové potrubí auta, čímž zamaskoval svůj pach. Indominus Rex pak zamířila k parku Jurský svět, přilákaná tepelnými stopami tamních návštěvníků. Indominus pak narazila na skupinu táborníků z křídového kempu. Poté, co zabila Brachiosaura a 2 zaměstnance, kteří se je snažili varovat, se Indominus pokusila dostat Dariuse, Brooklyn, Bena, Kenjiho, Sammy a Jasmínu tím, že strhne vyhlídkovou plošinu, na které se nacházeli. Táborníkům se však podařilo uniknout pomocí lanové dráhy. Poté roztrhala jejich tábořiště, než narazila na Carnotaura v kleci jménem Toro a pomocí své síly strhla plot, čímž ho osvobodila. Její útěk nebyl návštěvníkům jurského světa nahlášen, protože Simon Masrani se domníval, že jí bezpečnostní jednotka chytí, když budou sledovat její sledovací implantát. Indominus Rex se vydala na jih od jejího výběhu, když zaznamenala tepelné stopy návštěvníků na hlavní ulici. Podařilo se jí vyškrábnout sledovací zařízení spolu s částí masa, které bylo stále připojeno, a přepadla tým, jakmile dorazil, zabila většinu personálu, včetně velitele Katashi Hamady a dalších členů týmu, a přesvědčila Owena, že ostrov je třeba evakuovat. Owen pokračoval a řekl ostatním, aby proti Indominovi použili ostrou munici, ale Claire odmítla s tím, že nechce z parku udělat válečnou zónu. Masrani také oponoval, že do vytvoření tvora investovali miliony dolarů a zpochybnil, proč musí být použité ostré náboje. Naštvaný Owen opustil kontrolní místnost a řekl Masranimu, že si chce promluvit s vědci, kteří Indomina vytvořili, s tím, že ta věc venku není dinosaurus. Claire přijala rozhodnutí uzavřít všechny atrakce na severu parku. Poté našla Zeka a Greje, kteří pozorovali 4 ankylosaury v uzavřené oblasti ostrova poté, co prošli otevřenou bránou, a zaútočila na ně. Při svém útoku se jí jeden z ankylosaurů začal bránit. Chvíli to vypadalo, že jí dokáže čelit,
ale pak udeřila, surovou silou srazila ankylosaura na záda a jediným smrtícím stiskem mu zlomila vaz. Pokračovala v útoku na oba bratry tím, že probodla svým prostředním pařátem sklo a otočila gyrosféru tak, aby chlapci viděli jejich zánik. Pak se pokusila gyrosféru rozkousnout celou, ale zasekla se jí v tlamě. Pokusila se jí několikrát rozbít o zem, ale oba bratři unikli, sotva se dostali z poškozené gyrosféry a včas skočili z vodopádu. Zklamaně vydala hlasitý řev a zamířila do údolí gyrosfér. Brzy se znovu setkala s dětmi z křídového tábora a s Bumpy, mladým ankylosaurem. Poté, co našli opuštěnou dodávku, kterou Kenji mohl řídit, protože měl řidičák, děti jen stěží unikly pronásledujícímu hybridu tím, že sjeli z útesu a prudkého svahu a hledali útočiště v soukromé laboratoři, kterou provozoval doktor Henry Wu. Eddie, který se v laboratoři ukrýval, ukradl dodávku a opustil děti, jen aby mu cestu skřížil Indominus, která srazila dodávku ze silnice a zabila ho. Poté děti našli druhou dodávku zaparkovanou poblíž a podařilo se jim v ní uniknout, protože je Indominus Rex pronásledovala. Krátce poté zaútočila na stádo apatosaurů, 5 jich zabila a jednoho smrtelně zranila, než se přesunula do zakázané oblasti Isla Nublar a jejich těla tam nechala. Během pobytu v zakázané oblasti Indominus Rex objevila Owena a Claire uvnitř návštěvnického centra původního jurského parku a prorazila strop, čehož využila k útoku a pronásledování poté, co předstírala, že si jich nevšimla. Její pronásledování lidí však skončilo, když si uvědomila, že ji pronásleduje vrtulník pilotovaný Masránem vybavený kulometem. Svého pronásledovatele dovedla až k voliéře, kde prorazila stěnu výběhu a vyplašila pterosaury uvnitř voliéry k otevřenému otvoru, který vytvořila. Toho byli svědky jak Claire a Owen, tak i děti z křídového kempu. Když osvobození pterosauři zničili vrtulník, zaútočili na hosty na hlavní ulici, Indominus cestovala dál do zakázané oblasti ostrova. Tu noc jí v zakázané oblasti našli členové smečky velociraptorů. Když však začala s raptory komunikovat, Owen si uvědomil a poznamenal, že Indominus je z části raptor. Stala se novou alfou jejich smečky. Uzurpovala si velení od Owena a nařídila raptorům, nyní pod její kontrolou, aby zaútočila na lidi, kteří přišli s nimi a oni tento rozkaz splnili. Po tomto rozkazu zahájili vojáci Owen a Barry, kteří velociraptory sledovali, palbu na Indomina. Z následné rvačky se jí podařilo uniknout, protože střelba z ručních zbraní na ní neměla téměř žádný účinek, ale na chvíli se zhroutila na zem, když jí při útěku zasáhla raketa jednoho z vojáků. Když dorazila na hlavní ulici, kde se znovu setkala s Owenem, Claire, bratry Mitchellovými a 3 zbývajícími raptory, tak jim přikázala, aby je dorazili. Owen se úspěšně pokouší získat důvěru Blue tím, že jí jen několik vteřin před příchodem hybrida sundal kameru z hlavy. Blue opět považuje Owena za svého alfu a zařve na Indominuse Rexe. Krátce předtím, než zareaguje tím, že ji srazí do zdi, čímž ji omráčí. Raptoři, kteří se nyní opět spojili s Owenem, se vrhli na Indominuse a zaútočili na ní. Boj však poměrně rychle skončí poté, co Indominus snadno zabije Deltu tím, že ji hodí do hořáku v restauraci, čímž ji spálí a Echo sevřela čelistmi a odmrštila ji pryč. Když byli raptoři poraženi, Indominus Rex pokračovala v lovu na Owena a bratry Mitchellovi, kteří byli zalezlí v jednom z obchodů na hlavní ulici. Téměř k sobě přitáhla Greje, ale byla zastavena, když po ní Claire hodila světlici, což jí následně přimělo obratit pozornost k jinému dinosaurovi, který ji vyzval, Tyrannosaurus Rex. Rexy na Indomina tvrdě zaútočila a oba dinosauři svedli nelítostnou bitvu. Ačkoliv Rexy zpočátku v boji dominovala, nakonec jí hybrid svou silou srazil k zemi, zničila základnu jurských obchodů a málem přitom zabila Owena, Greje a Zeka. Indominus jí málem zasadila smrtící úder, než na ní zaútočila Blue. To umožnilo Rexy se vzpamatovat a zakosnout se Indominusu Rexovi do krku a zatlačit ji do mnoha budov na hlavní ulici, zatímco Blue Rexy pomáhala. Nakonec ji odhodila na okraj lagúny. Indominus Rex se však zvedla ze země, stále připravena znovu bojovat. Útoky Rexy i Blue byly tak silné, že hybridovi skutečně tekla krev a z levé strany trupu jí dokonce trčely kusy kovu. Zatímco však vydala řev, obyvatel lagúny Mosasaurus vycítil přítomnost hybrida a vyskočil z vody, aby Indominus Rex se stáhl pod hladinu k smrti.
Krátce po oficiálním uzavření jurského světa a smrti Indomina objevili táborníci z křídového kempu, kteří zůstali na ostrově Isla Nublar, protože nedorazili včas k trajektu, pozůstatky boje na hlavní ulici, který se předtím odehrál, a mrtvolu Indomina v lagúně. I dlouho po její smrti zůstala kostra Indomina na dně laguny opuštěného parku. Nakonec se do laguny vplížila skupina žoldáků v ponorce, aby z ostatku Indomina odebrala vzorek. Po vyřezání žeberní kosti poslala ponorka kost na hladinu, kde byla vytažena vrtulníkem, než ponorka narazila na údajně mrtvého mosasaura. Zbytek kostry Indomina rexe byla z největší pravděpodobností zničena spolu s větší částí ostrova Isla Nublar při výbuchu sopky Sibo. O DNA Indomina uloženou ve skleněné nádobě se pak přihlásil Eli Miles. Ten pak pomáhal Henrymu Wu s využitím DNA Indomina k vytvoření nového hybrida, a to Indoraptora. Nakonec byl Indoraptor nabodnut na dinosauří lebku v Lockwoodově sídle, zatímco Miles se snažil utéct se vzorkem DNA Indomina, aby vytvořil nové hybridy. Rexy z Isla Nublar však Miles se zabila a rozšlapla žebro jejího zesnulého soupeře, čímž nakonec zabránila jejímu dalšímu použití při tvorbě nových hybridů. Indominus Rex zanechala v tábornicích odkaz, protože byla součástí jejich nočních můr i poté, co opustili Isla Nublar. Zejména Jasmína zažila noční můru způsobenou traumatem, v níž byla obklopena Indominusem Rexem, Thorem, Ceratosaurem a Scorpiusem Rexem. Darius se později zmínil o Indominovi, když vyprávěl o svém pobytu na Isla Nublar Cashovi. Eli Miles se zmínil o tom, jak Claire využila Indominuse Rexe k zisku, když ho Claire vyzvala k podobnému chování s Indoraptorem. Indominus Rex má podobnosti s Big One z prvního filmu Jurský park, protože obě jsou velmi inteligentní, dostávají jídlo do svých výběhů pomocí jeřábu, dříve vedli smečku velociraptorů a byli sežráni predátorem, který byl mnohem větší než oni. Indominus Rex je jediný hybrid, který se na plátně setkal s Rexy, protože ta se na plátně nikdy nesetkala se Scorpiusem Rexem, zatímco Indoraptor a dva Spinoceratopsy byli naklonováni mimo Isla Nublar. Režisér jurského světa Colin Trevorrow prohlásil, že právě tento nový dinosaurus mu dal důvod vyprávět další příběh jurské franšízy. V jednom scénáři jurského světa měl být Indominus fiktivním druhem dinosaura objeveným v Číně, ale Colin s tímhle nápadem nesouhlasil. Jméno Indominus Rex se také v průběhu navrhování měnilo. Ve storyboardu jurského světa od Davida Loweryho je Indominus označován jako Malasaurus a Malusaurus. Dalším jménem pro Indominus Rexe bylo Diabolus Rex, nebo D-Rex, což byla přezdívka, kterou Industrial Light and Magic pro hybrida používala, než dostal konečné jméno. Podle konceptu jurského světa se měl slavný finální souboj odehrávat v jakémsi výběhu poblíž sopky v dešti místo na hlavní ulici a bylo v ní o jednoho raptora méně. Měl tam být také animatronický Tyrannosaurus vystupující z vodopádu, do kterého se Indominus zakousne. Později byla lokace změněna na hlavní ulici a v koncept artu pro souboj v již zmíněné lokaci bylo znázorněno, že prší jako v předchozím koncept artu a dokonce na pozadí létali pterosauři. Scéna, v níž Indominus Rex ukousne hlavu animatronikovi, byla při psání scénáře vystřížena kvůli tomu, že Steven Spielberg poukázal na to, že by si diváci mohli scénu vyložit tak, že CGI je mnohem lepší než animatronika. Dva rané koncepty Indomina vytvořil Ian Joyner, když byl film v rané fázi výroby. V jedné verzi byl Indominus vyobrazen jako velký šedý teropod s malým hrbatým hřbetem, párem dvou dlouhých drápů na každé ruce a velkým hřebenem na čenichu. Zatímco v jiné měl připomínat žlutého gigantosaura s tmavě zbarvenými pruhy na těle. Tato verze se také vyznačovala peřím podél páteře a pod pažemi. Indominův řev byl vytvořen z vokálů mnoha různých zvířat. K vytvoření hlasové hmoty hybrida byly použity vokalizace mrožů, velryb, beluch, lvů, prasat, opic, například makaků, delfínů, lišek a divokých prasat. Zvukoví designéři filmu Jurský svět nepoužili zvukové efekty, které by se podobaly Tyrannosaurovi z filmů, aby Indominuse odlišili od slavného teropoda a chtěli,
aby zněl divákům podrážděně. Některé zvuky Idominuse Rexe byly znovu použity pro lepkoplazy z filmu Kong Ostrov lebek. Podle Jacka Evice mělo být původně plánované datum vylíhnutí Idominuse Rexe pro web Masrani Backdoor v roce 2009, ale po poradě s Colinem bylo změněno na rok 2012. A kdyby vás třeba napadlo ještě nějaké další stvoření nebo postava, o kterém bych mohl udělat podobné video, určitě mi napište dolů do komentářů. A já děkuji všem, co jste video dokoukali až do konce. Budu moc rád, když tam nezanecháte komentář, odběr, like a zvoneček, aby vám neuteklo nějaké další video. A já se na vás budu těšit u dalšího videa nebo u mě na livestreamu. Tak zás někdy. Čau čau.